Tomáši, jaké jsou pocity po vyřazení ve čtvrtfinále? Samozřejmě smutné, je to škoda. Jsme to nedotáhli do vítězného konce. Myslím, že to byl skvělý zápas nahoru dolů, bylo tam hodně šancí. Škoda, že jsme tam některý neproměnili a bohužel no, prohráli jsme na nájezdy. V prodloužení si tam zabránil jistému americkému gólu. Věřil jsi po tomhle momentu, že to v těch nájezdech urvete? Tak já jsem vlastně celý zápas, jsme šli do zápasu, že vyhrajeme a prostě věřil jsem, že vyhrajeme na nájezdy. Bohužel se nám to nepodařilo. Jak celkově hodnotíš to české vystoupení tady na turnaji? Přece jenom měli jsme spoustu hráčů, pro které to byl první šampionát. Myslím, že kluci hráli skvěle, všichni jsme makali, hráli jsme jak jedna parta a hráli jsme skvěle, vyhráli jsme skupinu. Bohužel teďka jsme prohráli, ale já si myslím, že jsme odvedli skvělý výkon a nemáme se za to stydět.